Nazdar, Zdenále, kam valíš? Nazdar, nazdar. Prosím tě, co je s tebou, kdy ty jsi zjizvený jak prušák? Nech, to je čerstvý ještě, já jsem včera přišel z hospody a byla u nás tchýně na návštěvě, víš. Se do mě pustila ze starou, to bych ti přál vidět, podívej se. Čeveče, to bych je na tvém místě snad rozsekal. No co myslíš, že vláčím v těch kufrech, víš? Dobrý, hele, a nevyšla by se ti tam ještě jedna? Tady do toho volá takový pomoc. Jo, tak jo.